že někdo poslal kanál koukal. Kao, proč když ukradl ten banner, tak ho má v tak otřesný kvalitě, co tu je? Dokážeš mášnou odebírat se vidím malíčkem? Ne, ne, dokážu. Na tohle si dávejte pozor, Minecraft. Šed... <laughs> 69 nejnovějších Minecraft mítů. Buá, se tu podívat. 69 tak nejnovějších 1.19 mítů. To je seriakary, kdyby mu bylo 12 let? Počkáte, to je kanál Fofolky! To je kanál Fofolky! Hovno Fofolka je youtuber! Fordem přežije pas build limitu až dolů. Ok, na no, jsem docela zvědavý, tak si to tady já <laughs> No če, če, já si dělám prdel, ale tohle je nová generace youtuberů. Za 10 let už nebude žádný klasický Minecraft, už bude jenom Minecraft Pocket Edition. Nic jinýho nebude. To hraje na mobilu, no hraje no. Čo, jak, jak to boluje kámo, teď on má to. Kámo má 995 views? A to je mu tak 12 ty vole. Víčka přežije u útek dvou na naraz. Ok, na to jsem dostal... to logo tady, přes celou obrazu. Zbude, takže tady Víčku. Tak a tady dva První komentář, snaha se cení. Dobrá kopírka. <laughs> koukal, odepsal, vtf. Hmm, odkud jsem vzal ten nick koukal? Hmm, vtf. My na to přijde, ty vole, jaká kopírka, wtf? V tom videu chce stihnout 68 mítů. Ne, chce stihnout 69. Kdy má tady nejpopulárnější video? 10k views? Reálné? Tohle je Siri který má 201 kosti a já je potřebuji zlomit úplně všechny. Tak to ti je. Kamotele Cápek za pět let bude mít půl milionu odběratelů, co ti je takže skáčem, skáčem dolů. Uuuu, uh, uh, dvěstě na kostí, super. To je docela jedna jedné podoba. No a nevím, jestli je to jako dobrý nebo smutný, protože třeba ho to fakt baví. Ale já mám takový strach, že tohle už je prostě ta generace, která bude začínat s tou myšlenkou, že jednou z toho bude nějaká sláva a jednou z toho budou nějaký peníze. Ale hele, třeba to není případ tady tohodle, ale ty vole, já nevím, no, mám trochu jako jako strach z toho. Jako je jasný, že takový lidi tady budou, jo, ale jako mě zajímá, kde bere ty náhledy. Jaký kur... Ků... No, to, že moje 12 let, jsou docela dobrý náhledy. Jako jasný, že asi od někud krade ty vole, jenom tam zní pár věcí, ale. Prdele, dobrý náhled, dělání drindes, ty vole. By měl bych zaměstnat, koukala. Koukal. No a dneska tady postavíme velký bunker tady, můžete přímo tady vidět za mnou tady ten bunker. Tak jsme prostě pokusíme postavili nějakou tajnou místnost. A ještě předtím, a... než budu tohle videa, nezapomeňte zase rozhodně kliknu na odběr a zvoneček Kámo, Károly okay. to paj boler, on už si prostě v 15 vteřinách řekl. V 15 vteřina a on už ti řekl, aby zdal odběr a zvoneček. Jinak doslova, ti rodiče nemají rádi, prostě. A my si teda pustím do toho stavění sekra. OK. OK, jsem tady v tom Minecraft. Je vole, jako na to, že to má tak 15 FPS, tak je to docela dobrý. Uhni dej z reaguju k***a, zmiz. Dobrý. No a musel tady nějaký brnko, doprčit musím si tady to všechno rozbíjet, dobrý, vezmu si tady to brnko, tak, ještě tam tu helmu, dobrý. Jo, nevím no. okay, děkuji. Uh, vezmu to takhle ty koberce, nice, nice. A tak dáme to. Tady. Já nevím, kolik mu může být, ale reálně jako podle mě, jako na to kolik mu je, tak bych si trochu říct, že ten cápek bude asi jako docela dost chytrej. Jako sorry, a i přesto i přesto, že to je prostě slepý kopírování v hodně aspektech. Tak ve 12 nebo 13 letech jsou jich prostě typl, Tak jako ty vole, Grandit Shorts. A ještě do toho prostě mít jako koukatelný náhledovky, to teďka nebudu řešit odkud jako je ten původ, jo, to nebudu rozebírat, ale plus ještě relativně zajímavý názvy, tomu Týpkově je tak devět, no ty vole jako na ten věk, to je kurva šílený, jako ty vole, jako ten kanál ráně na první pohled vypadá líp jak Taryho kanál, tady tohle cápek snaží mít alespoň relativně pěkný náhledy. Ale teď jako tohle je jeden cápek, o kterým vím, a tady podle mě bude dalších X jako několik, takových jako mladších youtuberů. Na tohle si dávej pozor, Minecraft. Na tyto mýty v Minecraftu si dávejte pozor. Če doslova, já začnu youtuberovou agenturu, tohle týpka podepíšu pod sebe a za 10 let budu, mili budu doslova milionář. Ok, lidi růže za pomocí bomilu se roznoží. Ok, to zní dost hustě, takže to jdeme vyzkoušet. Tak, um, si se tady, um, tak zase tady růži, dáme tady dvě vedle sebe, tak, tak, no a zkusíme roznožit. O, on to, já se si to fakt funguje, jak tohle probovat je možný? Kámo, ale proč říkáme, jak tohle prostě v tom věku i prostě ty otázky zpátky jako na, na, na lidi, co sledují to video. O oh, můj bože, jak to funguje, jak je tohle reálné, ty vole, já nevím no. Já nevím, co si myslet, jako ten cápek podle mě jako bude asi relativně chytrej, jestli zatím jako nebude něco víc, o čem nevím. Budu ignorovat ten fakt, že to je z telefonu, ale ty vole, třeba je tohle budoucnost Minecraft z telefonu. A kde ho nabrat? Reálně já si představit, být mi, kdyby mi bylo 12, byl bych jako ve stejné věkové kategorii, jako ten, co to natáčí, tak to pevně dosleduju. No a ona Že on de... to, že to je z telefonu, tak to video je docela dobrý. Vrát se na tam jako kanál za pár let zpět, nebo se nebudu muset vrátit, to už po něm podle mě budu vědět. Akorát se nebude jmenovat Koukal, že do té doby mu přijde, mu asi dojde, že to je úplně debilní jméno. Musela <laughs> v tom vidím hejlovcovo video. A já nevím, no, ale já tohle mám problém, že prostě. Já už to přijde, že prostě v takhle útlým věku začínat, jako už prostě tím, že máš hodně věcí okoukaných a začínat už prostě s tou vidinou toho, že prostě budou nějaký zhlídnutí, budou nějaký peníze. A oh, ty vole, já nevím jak úplně co si myslet. Má merch v popi... Ne, ne, nemá merch v popisku, tak v 12 let. Jako má tam odkaz na merch, ale nic tam není. Už <laughs> oh, koukal reakce? To ti je. Bude mi se jak je v každém videu ta stejná hudba. Co to k je? Oky jste lebou minoční můry, pravděpodobně. Kámo, chápeš, že on má v popise i business e-mail? On má v popise i business e-mail? No, já mám dost. On má i TikTok. Je, já mám dost. To ti to ti je. Ne. On TikToku na nic není, jo, ale. Má je co na Instagramu? Jo, fotky, kde má pře sebe Minecraft v hlavu, OK. Zajímalo, kolik mu reálně je, ty vole. Co no to jaký má drip? Co jsi posral, ne? Co to má za drip? Kámo, jsou ponožky z Harryho Pottera. To je solidní dripec. 12 mu nebude? No víc jak 15 určitě ne, ale. A že jen přijde z téhle fotky, pak má tady další, kde jako ty vole. 12, 13, jako víc jak 13 určitě ne. To jsou nějaký stories, ale jako je to furt dítě, já to nechci ukazovat jako to tady, ale... Co to je? Ahoj, omlouvám se, že nejsem tolik aktovky, ale docela mě štve, proč mě klesají sledující, vůbec to nechápu. Tečka otazník, každopádně je dejte follow, koukal MC, díky. <laughs> ale jako je to zajímavý, na druhou, jako na stranu ten kluk musí být chytrý, protože jako dokázat tohle... V třeba nějakých 12 letech je prostě jako no, 13 letech je prostě hustý. A má jako určitě nabehnuto na správnou trasu. Ale ty vole, začínat v takhle brzkém věku, už s vidinou nějaké slávy a peněz, podle mě prostě není dobře. A pokud na to fakt nemáš tu mentalitu, tak tě to, úplně, tak tě to fakt může prostě rozjebat. Protože internet je v tomhle nebezpečné místo obzvlášť se dítě, který dělá obsah. Jo, a chybí mi v tom prostě takový ty, nevím no, takový ty nevinný začátky, kdy prostě ty vole moc jako ještě nevíš pořádně, jak se vůbec používají nějaký zase náhledáky. Ještě pomalu moc nevíš, jak to funguje, okoukáváš tu platformu jako takovou. Prostě jsem kává před co už ví, co a jak. Sám třeba měl nějaký kanál před tímhle, tohle nějaký nový kanál, to fakt nevím, ale ty jsi to dělal taky. Ty vole, sorry, a když jsem začínal ve 13 letech, tak jsem fakt neměl rozjetý dva kanály a ty vole, neměl jsem takhle záživný komentář ve videích. Doká a definitivně jsem ve, v když jsem byl v tom věku, jak jsem určitě nerozuměl tomu youtube, jako tenhle cápek tomu rozumí. Já, já se teďka nebudu bavit o tom, že jako ty vole, bude, bude tam nějaký kopírování náhledů a tady tyhle věci, jo, to je mi uprdele, ale... ale jo, no je to definitivně zajímavý. Možná má bráchu, který ví, co dělat. Eee, si nemyslím, ono jako... Když si pustíš videa u většiny uh, děcek v tomhle věku, tak ten komentář řekl Ahoj, já vás vítám u novýho Minecraft Let's Playe a um, eh, tohle je můj Minecraft svět. Jo, chápeš, jo? A tady prostě rozklikneš video a jedeš, vole. Na tyto mýty v Minecraftu si dávejte pozor. Okyl růže za pomocí bomby. Jo, no, jasný, jako je to prostě ty vole, jako. Když je syn bouchala, real? Če, narazili jste ještě na nějaký podobný kanál? Jako, ale je to určitě zajímavý, já teda, hele, já nevím, co z tohohle může být za pár let. A nedokážu říct, jestli je to za mě dobře nebo ne. A jestli jako, ur, určitě není dobrý to dělat v takhle brzkém věku. A určitě ne až takhle, jako ty vole, na sílu, jako jestli tomu rozumí, tak proč ne, ale nevím, mám z toho strašně smíšený pocity upřímně, mám z toho hrozně smíšený pocity. Jo, pro porovnání, já jsem ještě předtím měl kanály, kde jsem jako prostě začínal, jo, ale a když se podívám na nějaký moje úplně nejstarší videa, ty tam dostal nebyl ani komentář tom, a když jsem měl první video, ve kterém byl nějaký komentář, to bylo třeba tohle, nebo tohle. Ahoj, <coughs> moje jméno a já další dneska. A tohle byla doba, když už jsem YouTube dělal třeba tak rok prostě. Je to taková informačka, jelikož jsem natočil, um... Tady. Video není k po... <laughs> OK, banger video. Ještě je tenhle kanál. Pak je tady další. DJův svět. Ještě než začne video, tak co ještě zjí, že... No ale tenhle týpek není tak náto, jak ten předtím. Tenhle jako ještě pořád jako nerozumí tomu, že watch time je důležité a tak ten týpek předtím perfektně věděl, že watch time je prostě důležité a že udržet toho diváka je prostě krušný. Tenhle sápek ten to ještě jako moc nepobírá. Proč je tady diskuse o mineru? Je. Yeah. Joha, pět důvodů, proč by měl skončit miner. OK, čer, já se na to se jdu podívat. Já se podívám, proč by miner měl skončit. Ještě než začne video, tak chceš říct, že. Můj... No, že, říct, že je posím vás nehejtíte, protože já, já prostě, já se na tom nechci přeživit, nechci prostě udělat ty věci, ale... A, to už jsi viděl? Fakt jsem to viděl? Ne, já si nepamatuju. Je to rok starý, takže... Je to možný, ty vole. Jo, jsem si viděl, máte pravdu. To pravé miner video jsem vydal já? Aha, Big Short? Co? Jsem tohle vydal? Že já už vážně nebudu reagovat na videa typu 5 důvodů, proč by měl skončit miner. Aha, jo, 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 máte pravdu, máte pravdu. Jo, ale v tom to bylo, jasný. Proč jsem mě, měl tak písklavý hlas? Budu reagovat na videa typu 5 důvodů, proč by měl skončit miner. Já proč jsem tak písklavý hlas? A to je rok zpátky. Check out. Bude za postrým. Takže čere! Jdeme se podívat na 5 důvodů, proč by miner měl skončit. Číslo jedna, nejsem na Miner 2. Ještě my sama, chci co je za kanály, vůbec nevím. A ty vole, to zase, to prostě ten není na levelu jako ten cápek předtím. Jo, prostě ty vole, ten má úplně v p... nějaký náhledy nebo cokoliv takový, jo. To tam ten prostě věděl jako co dělá. No hele, to jako, hele, ten kanál je definitivně zajímavý, no. Jako je to zajímavý téma. Zajímalo by mě, kde to bude za pár let. Nevím, nevím, jako... Pak no, mám o tom hodně smíšený pocit. Čet, co to myslíte vy? To je to zásadní otázka. Píče, to jsou kanály, který prostě víš jak, ten, ten Deepak byl fakt naetej, ten jako věděl, co dělá. Tohle se ti co mi posíláte, ty, ty jako si procházejí tu fázi, že ještě jsou úplně clueless. Ale tam ten, nebyl úplně clueless, nevěděl věděl jako docela, se děje a co má dělat, chápete? Wow! kind, no ale je to zajímavý, jak říkám, smíšený pocity.